Ruce Alexandry Koláčkové už nejsou jediným uměleckým dílem, které má za úkol oživit prostor u domu dětí a mládeže Duha v Ústí nad Orlicí. Před pár dny se k ním přidala spící krasavice. Jedná se o další projekt Sculpture Line, který umisťuje sochy do veřejného prostoru. Spící krasavice je vybočením ze standardu. Je to projekt, který jsme napsali přímo na míru, na nějakou výzvu, která se jmenuje Kreativní Evropa v Bruselu. A podařilo se nám v této výzvě uspět s tím, že jsme vtáhli do toho projektu čtyři země, vlastně kromě České republiky, Slovensko, Itálie a Island. U zrodu díla tak byla čtveřice lidí, každý z jiného státu, dva odborníci a stejný počet umělců. Jednou z nich je islandská designérka Rebeka. Myšlenka se v našich hlavách rodila asi čtyři dny někdy v březnu nebo dubnu, takže jsme opravdu měli krátký čas na to, abychom se rozhodli, co chceme dělat. Dalším z umělců byl Josef ze Slovenska. Ako všetci poznáme rozprávku o šipkovej růženke, tak kolovrátok tam bol vlastne takým symbolom zaspania tejto princezny. A my sme vlastne akože tento symbol vlastne takého spánku prirovnali k fabrike Perly, ktorá tiež ako si čaká na svoje prebudení. Slavnostní odhalení se nenechal ujít i starosta města. Sledoval jsem, jak se rodil, jak se vlastně ta spící kráska probouzela, a to jsem oceňoval. Oceňoval jsem zaprvé ten nápad a tu invenci do toho nápadu vloženou. Smyslem sochy je nejen potěšení našeho oka, je rovněž k dispozici dětským návštěvníkům. Našou myšlenkou bylo, když je se jedná umění vo veřejném prostoru, snažili jsme se, aby byla tato instalace co nejvíc interaktivní, proto jsme využili kopec hravých prvků. Vyrobená je z materiálu šetrných k životnímu prostředí. Tvoří znovu použitá ocel ze staveništ. S Josefem jsme na staveništi našli staré tyče a on je pak svařil dohromady. Lano je vyrobeno z konopí. Socha je jedním ze tří vítězných návrhů mezinárodního evropského projektu Reuse. V tuto chvíli vlastně tři vítězné týmy tvoří, tady vidíme teda v Ústí nad Orlicí už hotovou v Čechách sochu a dílo a instalaci, a v tuhle chvíli tvoří kousek od Reykjaviku na Islandu jeden tým a v Benátkách v Arzenálu třetí tým. Autoři věří, že si jejich dílo brzy najde své příznivce.